Před zahájením letošní první výstavy v Muzeu Českého lesa jsme vyzvídali u paní ředitelky Hutníkové, s jakým vlastně typem vystavovatelů muzeum spolupracuje. My se vlastně úplně specializujeme na ty neprofesionály, protože vlastně chceme ukázat lidem, že vedle nás mnohdy nenápadně žijí lidé, kteří umí krásné věci. Je to jednoduché najít je, oslovit a domluvit se na spolupráci? Někdy nás někdo osloví sám, někdy nás někdo upozorní, někdy to je tak, že třeba přijde se ten autor podívat na vernisáž a mezi řečí padne, že vlastně taky něco vyrábí, tvoří nebo maluje nebo něco podobného a pak se obvykle domluvíme. Jiří Zeman, autor prací této první výstavy, si spolupráci domluvil sám. Já jsem o tom teď přemýšlela a mám pocit, že byl návštěvníkem některé obdobné vernisáže a nějak mezi řečí padlo, že sám taky tvoří a pak od toho už většinou není daleko, aby jsme se domluvili. Bývá téměř pravidlem, že lidi s šikovnýma rukama si umí pohrát s jakýmkoliv materiálem, i když se s ním ve své profesi nesetkali, jako třeba právě Jiří Zeman. Já jsem vyučený zámečník a tohle jako práce se dřevem, to jsem si přál i jako malý kluk. Své tajné přání si sice mnohem později, ale přece splnil. Teď, když už jsem v důchodu, tak jsem si udělal nějakou malou truhládnu. Jeho první práce byly drobné opravy, většinou pro rodinu a známé. Začal jsem opravovat, když potom spíš nábytek, takové věci jako staré stolky. Dalším krokem bylo opatřit si vhodný materiál, dřevo. Jiří Zeman rád pracuje s olší, kterou, jak prozradil, měl léta v zásobě doma, a pak se švestkou. Švestky ty jsem vyřezal na mý zahradě. Byly starý, dej mi nějakých 80-100 let takový, a to víte, ty se musí nechat vždycky pár let jako ve dřevě, v kůře, pak se to musí a pomalinku to nechat, protože ona ráda praská. Ne? To je taková, jak se říká, nestálá. Zdrojem nápadu, do čeho by se měl pustit, je to, co vnímá kolem sebe, co by potřebovali nebo co by se líbilo jeho blízkým, ale třeba taky televize. Čas od času třeba se dívám na tyhle romantické filmy, jak jsou jsou německé a tam po těch zámcích občas tam vidíte, já nevím, vázu nebo svíce. V žádném případě ho netrápí, když se něco nepovede tak, jak si představoval. Ježiš taky, to víte, že jo. Nikdo chytrej z nebe nespadl. A co dalšího chystá Muzeum Českého lesa pro veřejnost? Budou to dvě výstavy fotografií. Ta první představí fotografa, který tu už vystavoval, Ivana Staňka, a ta druhá cestovatele Matouše Horáčka.